vítáme vás u 351. vysílání z Hoštecké radnice. První dnešní reportáží se vrátíme na školní výlet. O této akci nám více informací podá ředitel školy, magistr Radovan Rieger. Dobrý den, vážení spoluobčané, setkáváme se u dalšího projektu školního vzdělávacího programu. Projekt má název Český ráj s rafty. V rámci tohoto projektu jsme navštívili s žáky 8. a 9. třídy Turnov v srdce Českého ráje. Ve středu 25.6. jsme se přemístili do Turnova a ubytovali v naší partnerské škole, v základní škole v ulici Skálova. Druhý den jsme se po trase Turnov, Dolánky, Frýdštejn, Malá Skála přemístili do malebného letoviska Malé Skály a sjeli jízeru v úseku Malá Skála Turnov na raftech. Poslední den exkurze v pátek jsme navštívili Muzeum Českého ráje a odpoledne Hruboskalské skalní město. Exkurze se účastnilo 12 žáků 8. a 9. třídy. V Turnově jsme byli již po 15. Máme v rámci školního vzdělávacího programu uzavřeno partnerství se základní školou v ulici Skálova a děti z Turnova zase jezdí každý rok k nám a absolvují tady svůj program. Náklady na exkurzi na každého žáka byly necelých 200 korun, ale tyto nízké náklady jsou umožněny samozřejmě jen tím, že ubytování máme zdarma a rafty sponzoruje firma Stano pana Radka Nováka, za což mu tímto velmi děkuji. A nyní předáme slovo stavebnímu technikovi městského úřadu Aleši Millerovi, který nám poví několik aktualit z našeho města. Vážení spoluobčané, v současné době jste si mohli všimnout, že v městské části Kochovice, ale i v Hošce byly instalovány 3 kusy nových zrcadel. Jedná se o zvětšení bezpečnosti silničního provozu. Jedno zrcadlo je tady u městského úřadu na výjezdu, druhé je naproti hotelu Ulišky a třetí je v Kochovicích v lokalitě pod Křížkem u garáží. Další věcí, kterou vám tady řeknu, nebo zpráva, je to, že vlastně zpráva o údržba silnic po dlouhých jednáních, jak se správcem obrtky, což byla zemědělská vodohospodářská zpráva, tak teď v současné době s povodím Ohře a provedla vyčištění mostku pod státní silnicí nedaleko čistírny odpadních vod. Další zprávou je to, že jsme přistoupili k instalaci nových 3 kontejnerů na tříděný odpad, neboť vlastně kontejnery, které byly u garáží, byly skoro obden plné, proto se radnice rozhodla, že budou instalovány další 2 místa. První místo bude umístěno v lokalitě pod Křížkem mezi rodinným domem manželů Štekrových a bytovkou. Další místo bude hned nedaleko benzínky v ulici Růžická. V každém tom hnízdě bude tříděný odpad na plast, papír a sklo, tak aby vlastně kapacitně jsme lidem vyhověli a nedocházelo k přeplňování toho jednoho místa u garáží. Další zprávou je, že vlastně se nám podařilo získat finanční prostředky na výstavbu dětského hřiště v Kochovicích. V současné době probíhá výběrové řízení, kde vypadá, že asi 5 firem podá cenovou nabídku na realizaci tohoto dětského hřiště. A další se připravuje výběrové řízení na komunikaci u školy. Tam je přihlášeno zhruba asi také 5 firem a zhruba za 14 dní proběhne výběrové řízení, tak aby se část té stavby zvládla už přes prázdniny, aby ten provoz školy byl co nejméně narušen. V minulém vysílání jsme vám slíbili návštěvu fitcentra Let's Go Hoštka při příležitosti jeho slavnostního otevření. To proběhlo v sobotu 28. května. Celá akce byla zahájena Zumba Party. Proběhla v sousedství fitcentra na fotbalovém hřišti pod širým nebem. Při přetančení se vystřídali 4 trenéři dnes tohoto velmi populárního cvičení. Mezi nimi nechyběla ani Gábena z Hoštky. Zumba.
V 16 hodin proběhlo slavnostní přestřižení pásky přímo ve fitness centru. Tohoto aktu se zúčastnili ze světa kulturistiky Tomáš Bureš, mistr Olympia, Jiří Borkovec, mistr světa na 179 cm, Kristýna Kudinová, mistryně světa, Karolina Holubcová, bronzová na mistrovství světa, Vojta Korytecký, mistr světa 2010, Roman Týc, vícemistr Evropy, Tomáš Lukáč, mistr Evropy 2011. Provozovatelé magistr Tomáš Nosek, mistr České republiky, vícemistr České a Slovenské republiky, Jindra Šípková, mistryně České republiky. A další sportovci Václav Chalupa, několikanásobný vítěz světových pohárů ve veslování a David Vršecký, mistr Evropy tahačů. A za město Hoštka inženýr Josef Schenfeld, místostarosta. Tak jenom úplně rychle děkuju vám za otevření. Doufám, že to někomu prospěje ku zdraví. Doufám, že budu ten první, který mu to prospěje a ať nám tady funguje, ať to ty Hošce slouží. A jestli budou ty, co tady nám ty mistři, ty hvězdy, které nám tady otevřeli, budou mít někdy chuť a čas sem jet zacvičit, tak budeme určitě rádi. Děkujem. Zúčastněným hostům jsme dali také slovo. Pane Chalupa, teďka jste mezi sportovním náčiním. Jak cvičíte? Co využíváte vy? Tak abych pravdu řekl, tak ze všech těch strojů, co tady vidím, jsem toho v životě využil hodně. Teď v poslední době, protože už jsem sportovec bývalý, tak mi na to cvičení nezbývá moc času, takže posledním roce, roce a půl jsem na takovýhle stroj se prakticky nedostal, ale doufám, že to napravím. A s kariérou jste už úplně skončil? Ano, úplně. David Vršecký, mistr Evropy tahačů. Takže první otázkou se vás zeptám, byl jste už někdy Hošce? My jsme tady byli nedávno odvírat motorest, jsem tady po delší době na odvírání tohle sportovního centra, což mi přijde, že je super, protože přijde, že všichni lidi by měli dělat něco pro sebe a tímhle má nějakou šanci. A zeptám se vás ještě, tady se teďka otevírá sportovní centrum. Cvičíte nějaký tady z těch cvičení? Tak já, pokud mám čas, tak se zajdu do fitka, bohužel v poslední době toho času nebylo úplně nejvíc, ale když jsem viděl, jak to tady vypadá, tak věřím, že se sem ještě přijedu podívat. A jinak ve vaší kariéře, jak se vám daří tady těch dnech? My máme za sebou dva závody, je to začátek sezóny, kdy se dost bourá a všichni jsou letos dost agresivní, což musím říct, že v prvních závodech jsme na to dost doplatili, tak věřím, že se to ještě zlepší a že ještě budeme bojovat o ty přední příčky. Jak se vám líbí tohle počin? Co tomu říkáte? Nevím, jak počin se mi líbí, ale fitko je pěkný. A přijedete si někdy zacvičit? Tak určitě, když pojedu kolem, tak já mám vždycky trenky v autě, jak je akorát oblíknu a jsem tady. To je rozumný. Jak je to s vámi? No, já se tady budu asi připravovat na Mr. Universe. Takže líbí se mi tady, je to tady pěkný, stroje, dobrý, váhy dost, paráda. Jak se vám to tady líbí, jaký máte pocit z toho tady? Je to tady hezký.
A zajedete se občas zacvičit? Určitě, já bydlím 5 kilometrů odsud, tak asi ano. Je to tady úžasný a nádherný. A budeme se tady s váma moc někdy setkat? Určitě, ale spíš jenom o víkendech. Moc hezky je to tady, moc hezky. Hezký stroje, myslím, že to bude super. Takže by lidi měli cvičit, měli by chodit. Já myslím, že určitě. Poprvé je to dobrý a za druhý fakt tady je to moc hezký. O několik informací ohledně nových sportů jsme požádali paní Jindru Šírkovou, provozovatelku studia. Takže nabízíme jeden ze sportů v našem sportovním centru Let's Go je K2 Hiking. Je to chůze na páse, která slouží teda k redukci podkožního tuku, vytvoření kondičky a je to skvělý sport, protože je založený na kardio a je to přirozený způsob hubnutí. Takže dbáme na správné držení těla, je to přirozený pohyb, takže můžeme regulovat vlastně zátěž na páse, měli bychom jít správně, rovně, dají se vlastně na tom dělat i maličko aerobní cviky, aby se ta hodina jakoby zpestřila, takže dá se přidat jak zátěž, tak ubrat. Je to založený na klasické přirozené chůzi, dá se tam vlastně jít, jakoby když zkoušíme bez držení, aby jsme měli správné držení těla na tom pásu. Takže další cvičení, které tady můžete využít, je cvičení na bosubalu, což je balanční podložka. Slouží nám k zpevnění všech vnitřních svalů tím, že neustále vyvažujeme a snažíme se vlastně držet rovnováhu. Takže začínáme tím úplně základním prvkem, že si tu bosu ošlápneme, aby jsme to tak jako zkusili vyvážit. Dají se na ní různě běžet. Bosa je úžasná v tom, že je to měkká balanční podložka, neničí nám klouby, kotníky, kolena a vyvažujeme, takže nám zabírají všechny svaly, aniž by jsme si to uvědomovali. Dají se na tom dělat aerobní prvky, různé aerobní sestavy. Takže připneme posilovací pásy a slouží nám to po zahřátí, po aerobní části. Nám bosa slouží jako posilovací stroj, takže můžeme posilovat jak ruce, stále posilujeme i dolní část těla, dají se tam střídat různé, aby nám zabíraly různé části těla, takže můžeme kombinovat. Cvičení na T-bow, což jsou takové plastové podložky s velkou nosností, dají se použít jako step, dají se na to vystupovat jako stepový schůdek, rovněž tak se dá použít aerobní cvičení z druhé strany, kde nášlapem se dostaneme na horní polovinu a jede nám pěkný zadek, nohy. Dá se to do hudby, zrovna tak jako aerobik. Takže krásně si procvičíme tu spodní část. Leže na zádové svalstvo, dopředu. Dá se s tím různě manipulovat. Takže další cvičení je cvičení na slimboxech. Jsou to totemy, je to kontaktní sport. Využívá se zde jak klasických jenom úderů. Můžeme použít kopy, dá se na to i aerobně použít různá kombinace aerobiku kopů. V tomto krásném vzdušném klimatizovaném sále dále můžete cvičit pilates, power jogu, dance fit, což je zumba, cvičení pro maminky s dětma, cvičení, rehabilitační cvičení pro klienty, kteří nikdy necvičili, budou mít možnost s rehabilitační sestrou se procvičit. Dále tady bude flamenco, což jsou taneční hodiny a bude tady probíhat i výuka irského stepu. Několika fotografiemi se vrátíme na červnový cyklový let, který uspořádalo občanské sdružení Hoštecké děti. Tentokrát trasa vedla cyklostezkou podél Labe na Mělník.
Nechybilo ani občerstvení a jedna ze zastávek byla u kamene, který ukazuje výšku hladiny Labe při povodních za posledních 200 let. O dalším, tentokrát prázdninovém cyklovýletu, vás budeme včas informovat. Ještě jednou dnes zavítáme se školáky na školní výlet, tentokrát do Prahy. Děti si již od loňského roku dopisují s kamarády ze základní školy na náměstí Kyriových v Praze. Velmi nás potěšilo, když přišel dopis s pozváním k nim do školy. Naše cesta začala ve čtvrtek ráno. Odjeli jsme autobusem do Hněvic a odtud vlakem na hlavní nádraží. Tam už na nás čekali kamarádi z Prahy s paní učitelkou Pištorovou. Pomohli nám se zavazadly a jeli jsme metrem na Staroměstské náměstí, blízko kterého je její škola. Seznámili jsme se, předali jsme dárečky a společně jsme se vydali na hřiště na Františku. Zaujaly nás lezecké stěny a pěkně vybavené hřiště. Na oběd jsme se vrátili do školy. Když jsme si odpočinuli, vydali jsme se do nově otevřeného technického muzea na Letné. Vyšli jsme k metronomu a pak parkem k muzeu. Vzhledem k tomu, že z Hošky jeli samí chlapci, bylo technické muzeum trefou do černého. Po 2 hodinách jsme prohlídku ukončili, protože jsme měli v plánu ještě návštěvu 3D kina ve Slovanském domě. Viděli jsme film Kung Fu Panda. Když jsme se vrátili z představení, začali jsme na školním dvoře grilovat a hrát hry. Přestože jsme byli už plni zážitků a trochu unaveni, nenechali jsme si večerní procházku k orloji ujít. Po návratu jsme vybalili karimatky, spacáky a postupně jeden po druhém usnuli. Druhý den byl ve znamení turnaje ve Vybíjené. Po obědi jsme se rozloučili a vrátili domů. Většina dětí si vyměnila další kontakty s kamarády a už se těší na některé z dalších setkání. Děti z mateřské a základní školy měly možnost vidět zblízka i šermíře. Ti se předvedli v lesoparku nad školou. Dneska jsme si před kameru pozvali jednoho z aktérů nebo hlavního aktéra akce, která se tady děje v Hošce pro děti. Buďte tak hodné, představte nám lidi, kteří s vámi přijeli a o co tady jde. Tak, jmenuji se Martin Bišovský, jsem vedoucím skupiny historického šermu na Lezenci a tady na úmluvu paní ředitelky ze školky jsme si přichystali drobné vystoupení pro děti a spojilo se to teda i s vystoupením teda pro celou školu. A co teda dneska děti uvidí, nebo co jim ukážete? No, máme tady připravenou ukázku lukostřelba, ukázka střelby spalných zbraní, bude tady vystoupení šermířského páru, trošku povídání ho o historii, o šermu. A jakou máte historii vy, vašeho sdružení, jak dlouho se scházíte? Historie naší skupiny se začíná někdy od roku 2003, ale současný stav, to seskupení v takovém stavu, v jakém jsme, funguje přibližně asi 3 roky. Žena hradního pána, když hradní pán odjel do bitev nebo na výpravy, musela zařídit chod jeho panství, a to jak po hospodářské stránce, tak po ekonomické a dokonce v případech některých žen i po stránce vojenské. Velmi oblíbená drátěná zbroj. Pletená z 12 000 malých kroužků. Váží asi 12 kilo. Tahle ta krátká malá zbroj. Chtěl by si do někoho potěžkat? A je to těžký, viď? Jo, já. Tak, no ty se, já jsem říkal jeden, no a tak budíš. Dobrý. Takže skutečně takováto zbroj se nosila. Zmiňoval přepadení, labkové, raubíři. Tak vám ukážu se zedárkem. Ano. Jak to vypadá, když takovej raubíř napadne rytíře? Není dobré se stavit soupeři zády ani bokem, dokud úplně neleží na zádech.
Příště mimo jiné uvidíme koňské rodeo, zpívánky v Lindáku a mnoho dalšího. Takže dobrý den, já bych chtěla pozvat všechny příznivci country muziky 2. července na osadu Ježkův mlýn v Hošce, kde pořádáme velký country festival s názvem Hoštecký podkovák. Country festival začne zhruba od 14:00, začne hrát kapela Vodraz Band, po ní nám začne hrát dívčí kapela od Plotny Skok. Pak tam máme kapelku Pontiac, BG Trio, to je bluegrassová kapela. Zhruba v 19:00 začne hrát Milena Soukupová a Hana Lounová se skupinou Pony Express. Na 20:00 je naplánovaný country bal, kde nám bude hrát kapela Monogram. Country festival má i doprovodný program, kde nám vystoupí Pavel Votápek, který je mistr světa v bičování, ukáže nám svoje umění i v lasování. Má tam domácí dílničku, kde si děti můžou vyrobit výrobky z kůže. Má tam i nějaký taneční program, takže vyžití pro děti bude dobré. Máme tam i pro děti připravený trampolíny, takže nejen příznivci country festivalu, jakože muziky, ale i ty děti si tam najdou svoje. Dalším zpestřením je ohnivá show, která začíná v 22:00 večer. Takže tímto bych vás chtěla pozvat na tento country festival Hoštecký podkovák, který se koná 2. července od 14:00. Na závěr dnešního vysílání zajedeme do Roudnice nad Labem za kapelou DTR při příležitosti křtu jejich CDčka. Před kameru jsme si pozvali kapelu DTR. Yes. A máme tady kapelníka. Jak dlouho fungujete? Co se tady dneska děje? Něco o vaší kapele data? No tak fungujeme asi tak 2 roky a něco. Dneska bychom tady rádi pokřtili naše CDčko. První CDčko. No a tak nějak čekáme, jak bude bouřka. Zatím žádná není a to je tak všechno, no. A pro příznivce vaše, jak se jmenuje CDčko? A CDčko se jmenuje Lež. A kolik skladeb na něm je? 11. 2011. A teďka, jmenujme si 2011. Jmenujme si členy kapely, pojďme to vzít z kraje. Jsem já, asi Jarda. A na co? Hraju na kytáru. Pak Gonzáliš, bicí. Já občas zaspívám něco, brnknu na klávesky. Jo. Já jsem pianista, klavírista, kytarista Ondra. Já jsem Francim Basa. Z Moravy. Just so deep, doesn't hold on to.
Takže pánové, já vám gratuluju, poněvadž jsem tohle CDčko uslyšel. Právně, asi se budu opakovat teda, že jo? Nicméně udělali jste dost práce, já si vás pamatuju hodně let zpátky, v různých obměnách, v různých názvech. Nicméně teď se to slilo do takové skvadry, že je cítit, že je v tom jistota a maká to. Takže jsem rád, že jsem na vás přišel už na pár koncertů předtím. Já vám gratuluju, přeju vám hodně úspěšné práce do dalších let. Hlavně už nic neměňte ve obsazení lidí, protože v kapele tohle já znám, nedělá to nikdy dobrotu. Lidi to asi vycejtějí sami, jakoukoliv změnu. A lidi, já nevím, co víc dodat, prostě je to dobrá muzika. Pojďme to pokřtít. Tak jdem na to. Pánové, to máte vstáno na dalších 10 let práce. Koukě se zbývá, nic o ní nevíš, křivě se dívá, a ty věříš pohlasí. Je prodá to, co sám má, že náletí.